Takže já vás zdravím lidi a vítejte u videa. Asi si říkáte, proč jsem nevydal videa z toho Robloxu. Asi si říkáte proč, ale bohužel tady je slabý internet, jsem tu u tačky, takže by to tady nešlo, ono by mě to odpojilo, takže by byl problém, už tak mám tady problém s internetem, což vidíte vlevo nahoře, nebo vpravo, nevím. No, každopádně, chci vám ještě takové mini upozornění, že teďka budou zprávy, bude to buď každou sobotu nebo každou neděli a něco vyberu a něco natočím. Mimochodem beru zdroje od Seznamu, ať si nikdo nemyslí, že tady nekradu nějaké informace z nějaké nelegální činnosti, to samozřejmě ne. A blbě čtu, takže si to občas musíte přečíst sami, takže občas si neříkejte, že špatně to mluvím. No, já už to nebudu kecávat a myslím, že rovnou můžeme jít na to. Takže nová výstraha v Jeseníkách bude pršet nejvíc, extrémně ohrožené jsou téměř všechny kraje. V České republice bude v sobotu dál proměnlivě pršet na jihovýchodní. No to je tak. Vynady, kam se jen podíváte na luxusní party. To vypadalo jako souboj slavných dam o nejlepší dekolt. Ano, slyšíte správně, je to divný. Chviličku. Tak, chytal zmije na kšeft, úplně ochrnul a skoro umřel. Takže už to mám za sebou, říká herec Pavel Nový. Dobrá, ne? A teďka něco pro milovníky aut. Vypadá jako Mercedes, ale stojí jako Škodovka. Čínské rodinné auto nemá v Česku konkurenci. Teďka vám dávám možnost se dívat na ty záběry. Tak. A teďka něco ze hry. Mimochodem to je od youtubera Tenočka. Mimochodem odkaz na Tenočka budete mít dole v popisku, jestli se mi to povede. A takže Pet Simulator RNG dnes vyjde nová hra od Big Games. Díky a uniky nový update Pet Simulator 99. Počkejte. A tohle je pro takové mini videjko všechno. Jestli vám tohleto video líbilo, zanejte like, odběr či sdílení a my se uvidíme u, doufám, nějaké konečně hry. Až budu zase zpátky na lepším internetu, tak něco vydám možná zítra a možná v pondělí. Ale asi v pondělí čekejte. Mějte se krásně a mějte se krásně. Čus, bus, největší autobus.